Můžu? 2345, slyšíme se, Karle? Ano. Ode mě zelená. A tak. Jak včera jsem předtím pomýšlel, ale dobrý, jo, zatrasovat, pamatovat.
tak je snad to nejmíň. Takže když jdu přiletíte k tomu hřbitovu, tak samostatně si tam udělá ty dvě proti směrné 360. Pokud budete mít výzvyšky, tak to klidně udělat i dvakrát. A potom si vymyslet to nejsamostatnější přistání. Podmínky, fouká slabý sever, pokud to má odklon, nejčastěji od východu.